Zbytečnost, zklamání, práce, rozpor, rezignace, arogance, disrespekt, zmijozel, stažený žaludek, úzkost, křeč, strach, úzkost, ponížení, sebepřijetí, oppressed or left out, decaying, discouragement, méněcennost, vězení, nespravedlnost, šikana, škatulky, nechuť, opak inspirace. Všechna tato slova jsou odpovědi studentů a studentek z většiny z DAMu, ale též z JAMu na otázku, jak by vyjádřili svou zkušenost ze školy jedním slovem. Tuto otázku jsme jim mimo další položili prostřednictvím anonymního formuláře v dubnu tohoto roku. Důvodem, proč jsme se na to zeptali, je naše nespokojenost se stavem fakulty. Domníváme se, že chování, které je zde normalizované a považované za adekvátní, adekvátním není. Často dochází k diskriminaci studentů a studentek, ať už na základě pohlaví nebo z jiných důvodů. Zneužívání moci ze strany pedagogů a pedagožek, k častému překračování hranic a následné psychické újmě. O těchto tématech se mezi sebou někdy studenti a studentky baví. Nahlas a veřejně se o nich ovšem nemluví nebo jsou bagatelizovány. Na to, co je nám nepříjemné, je nám často odpovězeno postojem musíš to vydržet. Tento postoj během studia většinou převezmeme a řídíme se podle něj dál, namísto abychom řekli ne a situaci řešili. Shodou okolností začalo v posledních týdnech téma poměrů na uměleckých školách, společností a médií rezonovat. Proto jsme se rozhodli výpovědi zveřejnit a připojit k této diskuzi svůj hlas. Mám jeden příběh, který mě snad mrzí ze všeho nejvíc. Kamarádka během klauzur dostala záchvat, epilepsie. Všichni jsme byli překvapení, nevěděli jsme, co se děje, protože se to do té doby nestalo. Všichni studenti se okamžitě zmobilizovali, volali sanitku, snažili se pomoct. Pedagožky se v zápětí přidali také. Pánové stáli opodál, kouřili cigaretu a dopíjeli víno a nejmenovaný vysoko postavený pedagog, vážený divadelník, pronesl: a tohle je důvod, proč by holky neměly dělat scénografii. DAMu buduje atmosféru neustálé úzkosti a strachu. Neustálé hodnocení od osob, jejichž kvality, umělecké, ale zejména osobní, jsou často diskutabilní, které jsou ale ze strachu, ze setrvačnosti, z nezájmu v pozici nadřízeného, mocnějšího. Povyšování, časté osobní útoky. Nemožnost se vyvíjet kvůli automatickému škatulkování. Často se stane během první hodiny, ve většině případů soustavnou prací škatulka neodstranitelná po dobu celého studia. Neustálé napadání povahy. Příliš mírná, příliš obyčejná, příliš výstřední. Studentů místo využití jejich potenciálu. Potenciál nikoho nezajímá, děje se násilná převýchova studenta dle osobních preferencí a představ daného pedagoga. Ve většině případů nedochází k inspiraci studentů a vzbuzení jejich zájmu. Ze školy je musíš a nesmíš vězení. Musí se to vydržet. Kdo odchází, nese si cejch, nezvládl DAMu. Psychická podpora nulová, diskuze o psychickém zdraví nulová. Pedagogy často osoby psychicky nevyrovnané, labilní, výuka se odvíjí od nálady a momentálního psychického stavu daného vyučujícího. Osobní preference pedagogů udávány jako standard, kterého student musí dosáhnout. Ve světě, kde je vše subjektivní, světonázor konkrétního pedagoga brán jako jediné správné východisko. Neschopnost naplnit očekávání jednoho člověka hodnocena jako selhání. Šikana, slovní napadání, necitlivé zásahy do psychiky velice citlivých osobností. Vše vyjmenované funguje jako standardní norma, kterou se škola dokonce pyšní. Přesto vztah studentů a univerzity nemocný, toxický, nevyřešený. Škola s kostnatělým přístupem neinspiruje, naopak ve studentech udusává potřebu tvořit. Tu lze znovu nalézt mimo školu, ale ne vždy se to podaří. Ocitla jsem se na oboru, který jsem vlastně nikdy nechtěla studovat. Dramaturgii. Bohužel jsem si to v hlavě dokázala zpracovat až pozdě, v závěru studia, kdy už chci školu dodělat a je mi jedno, v jakém oboru. Na DAMu jsem šla s myšlenkou, že chci dělat režii. Ke studiu režie dramaturgie jsem byla řádně přijata a od začátku měla jasný cíl – režírovat. Od prvního dne, přeháním, ale ne zas tak moc, se však s náma holkama mluvilo jako s dramaturgyněmi. Byli jsme tak oslovovány, na hodinách nám byly kladeny dramaturgické otázky a nikdo od nás po režijní stránce nic nečekal. Jediné, co jsme od prváku slyšeli, bylo, že režírujeme blbě. Nikdo nám nikdy nevysvětlil, co to blbě znamená.
Prostě jsme režírovali blbě ještě předtím, než jsme něco stihli zrežírovat. Studying at the International Chinohra Scenography Department can be a disappointing roller coaster experience. Nothing seems to follow the courses and model claimed on the department's webpage. All that happens is a downsizing of our different background and no actual educational program. It seems like there is no effort to bring out anything valuable. Our presence there is symbolic and most of the times being treated as marginals on the ones that don't understand Czech theater, and in the end, it's all about pleasing one specific person of the department that is clenched on his chair for way too long. No respect is being shown towards international from the head of DAMU that until recently were sending all important information and newsletters only in Czech, to the secretaries that make announcements about exams, time change or new elective courses that might have something to actually teach you, again only in Czech. From A to Z, I felt excluded from all as an international student. Další věcí, která mě trápí, je sexismus. Není podle mě v pořádku studentce fotit nohy, ptát se jí, jestli nechce stát nahá modelem ve stojce, že se nechá po škole zbouchnout, tak proč by se jí měl někdo snažit něco naučit. A rozhodně není správné na základě pohlaví rozhodovat, zda má někdo studovat režii nebo dramaturgii, kostým nebo scénografii. Slabost, i třeba v podobě pláče, by neměla být vnímána jako něco hrozného, co člověka diskredituje. Naopak je to často vyjádření toho, jak moc člověku na věcech záleží. Já sama jsem naštěstí měla vedení, které ve mně žádné hlubší negativní stopy nezanechalo. Ale vím, že se to na této škole děje a považuji to za nepřípustné. V divadelním prostředí mi vadí stále přítomná objektivizace žen. I mužů. Narážky na tělesné proporce slýchal i můj spolužák, ale u žen mi to přijde přece o něco markantnější. Setkala jsem se s tím především u autorit starších ročníků, kteří to zřejmě berou jako příjemnou vzrušující legraci. Nicméně já se tomu opravdu nesmála. Například nahota na jevišti. Pokud má být silným významem a tvořit obraz, chápu to zadání a problém mi nedělá. Ale vyžaduji, aby to se mnou režisér citlivě diskutoval a vysvětlil mi umělecký význam zobrazovaného. Nikoliv, že zahlásí, že postava X odhodí z vršky, všichni kulisáci budou nadšení a druzí dva herci zklamaní, že to ze své pozice na jevišti neuvidí. Vzhledem k tomu, že už mám jakési také sebevědomí, jsem se hned ozvala a takové zacházení už si nenechala líbit. Byla jsem příjemně překvapena, což je smutné, poněvadž to by měl být normální jev, že se mě zastali ostatní kolegové v divadle. Ale myslím, že být mladší a bez zkušeností mohlo by to se mnou dost zamávat a já bych si netroufla říct, že takové jednání dalece přesahuje mé hranice. Jeden mikropříběh, ale situací tohoto druhu se v divadle i na škole odehrává mraky, co tak slýchám. Nastoupila jsem na DAMU jako jedna z mála v ročníku, kteří neměli skoro žádnou zkušenost s divadlem a nestudovali předtím uměleckou školu. To společně s neustálými poznámkami pedagogů, že nás přijali moc a že nás budou muset polovinu vyhodit, ve mně vyvolávalo obrovské pocity beznaděje a méněcennosti. Neustále jsem měla pocit, že nejsem dost dobrá, abych na DAMU studovala, a tento pocit jsem doháněla neustálou prací. Přestože jsem každý den pracovala skoro do rána, nevídala jsem žádné kamarády, nechodila do hospod, bylo nám neustále vtloukáno do hlavy, že toho neděláme dost, že nosíme málo věcí, málo kvalitních a že ničemu nerozumíme. Navíc jako dívky jsme byli permanentně konfrontované s tím, že se stejně necháme zbouchnout a že nejsme psychicky odolné, abychom scénografii studovali nebo se jí živili. Až o několik let později jsem si uvědomila, jak obrovsky mě toto období změnilo. Na střední škole jsem byla odvážná, nebála jsem se říct, co si myslím. Svoje názory a nápady jsem říkala nahlas a byla jsem na sebe většinou hrdá. Po nějaké době na DAMU jsem však zjistila, že se bojím ukazovat své návrhy. Začala jsem mít obrovské problémy komunikovat s režiséry. Dokonce jsem se přistihla, že přemýšlím nad tím, co bych měla říct, aby se mnou souhlasili, místo toho, abych říkala, co si myslím. Vůbec jsem se v této podobě nepoznávala. Svíral se mi žaludek vždy, když jsem měla své názory a návrhy prezentovat. Zanedbávala jsem svůj osobní život, přátelé, rodinu a hlavně sebe. Začala jsem cítit nejistotu i v jiných oblastech než v práci. Nepřipadala jsem si atraktivní, vtipná, vždy jsem očekávala, že selžu. Nedávno jsem kvůli tomu vyhledala i terapeutickou pomoc, protože jsem si začala uvědomovat, že se v této rovině necítím dobře a že to chci změnit. Nejsem si jistá, že vše souvisí se studiem na DAMU, ale minimálně věřím tomu, že bych se vnímala úplně jinak, kdybych se pohybovala a pracovala v prostředí, kde cítím podporu a snahu rozvinout mé schopnosti.
Náš pedagog nám na hodině začal vyprávět svůj názor na mýtu, které se tehdy v médiích hojně diskutovalo. Prohlásil, že v Českém divadle neexistuje mýtu, ale why not me. Pak nám začal vysvětlovat, že všechny herečky si přece přejí být sexuálně obtěžovány, protože to je vyjádření pozornosti a že díky tomu pak dostanou práci. A když si to přejí, obtěžování to přece není. Byli jsme tehdy na hodině 2 kluci a 2 holky, všichni krátce po gymplu. Jako holky jsme se s ním začali diskutovat a protestovat. On v klidu seděl a smál se nám do obličeje a odmítal přijmout náš pohled na věc, protože on byl pedagog a ještě měl vysoké postavení a proto měl prostě pravdu. Kluci seděli a mlčeli. Skoro jsem měla dojem, že se s ním budou identifikovat a jeho názor převezmou. Nebyla naprosto žádná šance, aby nás někdo slyšel. Šla jsem tehdy za vedením a stěžovala si na to. Napsala jsem tuto stížnost dokonce i do reflexe celého semestru. Vedení mi sdělilo, že tento pedagog se prostě takhle chová, ale že je velmi řemeslně zdatný a má nás co naučit. Myslím si, že forma nejde oddělit od obsahu a ať je tento člověk jakkoliv řemeslně zdatný, nechci se tuto zdatnost učit společně s takovými naprosto nepřijatelnými názory. Šokující také je, že jeho chování není žádné tajemství. O několik dní později vyprávěl to samé, co nám na hodině do rozhovoru v rozhlase. Dokonce si na nás možná natrénoval, jaké reakce asi budou lidi mít. Naprosto všichni vědí, že tenhle pedagog schvaluje sexuální obtěžování a obhajuje ho. Méně lidí už možná ví, že takový přístup vnucuje svým studentům. Strávili jsme s tím tehdy třeba 2 hodiny, byla to z jeho strany vlastně přednáška, výuka. A nikdo, vůbec nikdo to neřeší. I think the most present feeling and takeaway from the entire program, MA Scenography, was that international students are treated as second-class citizens in the school. I speak for scenography department only. This is laughably sad because we pay so much money to come here to learn. This is also what you realize is the attitude after studying there for 2 years. Thank you for your money, goodbye. This behavior is seen in the space that we occupy, which is so ironic because we are essentially learning space making, and yet everyone is so unaware of how special treatment creates feelings and atmospheres of neglect, unwelcomeness, and alienation. We are given a small atelier at the crooked end of the building, and the Czech students dump their excess materials right outside the door to our studio, on instructions of the teachers. In Prague Quadriennale 2015 and 2019, center stage was given to work created by the Czech students, and a small token space was given to the international students in the above-mentioned atelier. That is impossible for a first-time visitor to find in the school. Posledním hřebíkem do rakve mého studia byla má bakalářská zkouška. Bakalářskou práci jsem odevzdala v termínu, schválila mi ji má vedoucí, předpokládala jsem tedy, že je vše v pořádku a dostavila se v daném termínu do školy ke zkoušce a obhajobě. Na potítko, doslova za 5:12, za mnou přišel spocený předseda komise a má vedoucí práce. Oba se koktavě omlouvali, ať od zkoušky odstoupím, že si má oponentka práci přečetla až teď. Oponentský posudek neodevzdala, ale já to nějak neřešila. Moje chyba. A prý mi tu zkoušku prostě nedá. Nechápala jsem, ale odstoupila. Musím říct, že to je pro mě dodnes nepochopitelné. A u dalšího pokusu, na který jsem musela čekat rok, mi to mnoho sebevědomí a optimismu nepřidalo. Večer před zkouškou jsem se sama ještě u oponentky tentokrát ujišťovala, že práci opravdu četla a prosila je o posudek. Přišla mi odpověď. Holčičko zlatá, nebojte se, já vás nepotopím. No comment. Svobodně jsem se na domu cítila až ve chvíli podepsání prohlášení o ukončení studia. A proč si odešla? To je přece hrozně těžký se tam dostat. Těžký se tam dostat a ještě těžší odejít. Vždyť jsem si tak přála studovat na damu a dělat divadlo. Nezamykám si tím dveře, který jsem si vždycky přála vidět otevřený? A rok se to přece do státnic dá přežít. Ale měl by člověk vysokou školu studovat pro pocit každodenního přežívání? Aby každý den krátil metr? Je v pohodě chodit po školních chodbách se staženým žaludkem, který se každou chvíli může obrátit? Je zdravý ostýchat se napsat e-mail kvůli tomu, že se mi nechce číst v odpovědi pedagoga kyselý podton zklamané věty "Zase jste to pokazila"? Psát a mluvit o všech těch situacích je pořád těžký. Nechci tu ukazovat prstem, jde mi spíš o pocit ze studia. Bylo to jako plavat v bazénu napuštěným kyselinou. Ne vždycky, ale v posledním semestru mýho studia byla kyselinová koupel denní rituál.
Když jsem v posledních týdnech už ani nedokázala uvažovat nad tím, co si udělám k večeři, natož jak naložím s generálkovým klauzurním týdnem, stala se ze mě chodící mrtvola. A pak jsem zvládla už jen brečet. A pak jsem už necítila nic, jen písek, který se ve mně drolil. Podobně se cítil celý náš ročník. Byli jsme zablokovaní, měli jsme strach. Od vedení jsme se dozvěděli, že si za to můžeme sami. V podstatě se nám to celé zdálo, ale můžeme se pokusit s tím něco dělat. Když jsem v průběhu prázdnin z e-mailů vycítila, že o moc velkou změnu asi nepůjde, rozhodla jsem se odejít. Jsem za to rozhodnutí nesmírně šťastná. Vím, že divadlo dělat chci, ale ne v jedem napuštěným prostředí. Myslím, že při jakémkoliv studiu je důležitý dialog mezi studenty a pedagogy. Když se jedna strana bojí mluvit a druhá odmítá poslouchat, nemůže to nikdy fungovat. Myslím, že pedagog na umělecké vysoké škole není polobůh a neměl by se tak chovat. Myslím, že by pedagog neměl před studenty diskreditovat své kolegy. Myslím, že by pedagog měl umět přiznat chybu. Myslím, že by pedagog neměl pomlouvat své, ať už bývalé nebo současné studenty před jejich spolužáky. The pedagogy and academia is quite poor. The only teachers accessible to us are found by filtering and selecting English-speaking teachers from the limited faculty pool, and that creates a very slim body of human resources. Seeking help from Alterna and Katap teachers is highly discouraged because there is so bad blood between the departments, whatever that means. Further, what is promised on the website in the terms of courses is a scam. There is no accountability for what the teacher should teach is in the 2 years. They do as they please, and it's exactly how they have been doing things since Trestre set foot on this department a million years back. They have opened up a master's in English for people with various artistic design backgrounds, but rather than developing a holistic curriculum that uses each student's backgrounds, skills, and strengths, and teaches fundamentals of theater to people who are not, and strengths, and teaches fundamentals of theater to people who are not necessarily from a theater background. One is encouraged to simply forget their past learnings. They treat the international masters as an extension of the Czech master's program, where students are doing a 2 years master after finishing a 4-year bachelor's in the same department. And therefore, one must simply catch up and already know basics of theater. This is where their poor pedagogy is further highlighted. We are never even given a reading list in 2 years. Individuality is squashed and all students, Czechs and internationals alike, must conform and become clones of Trestre and his pupils. Theater should be done for eternity exactly as it was done in 1960s. We are never given the same opportunities as the Czech students, and we are sidelined, both in academic settings and the potential professional network that the school has outside the building. In scenography, zero importance is given to helping students build a network within school or in the professional community. Rather, the teachers actively discourage it. Final takeaway is that I would not recommend anyone to pay and join this program until a fundamental shift is made by the department that goes to the top of the hierarchy. Chtěla bych požádat, aby to, co jsem napsala, bylo zpracováno citlivě. To, co jsem popsala, poznal by to. Nechci, aby mi udělal ze života peklo. Před přijímačkami jsem byla v psychicky hodně náročném stavu a bylo mi psychiatrem doporučeno, abych nastoupila na denní psychoterapeutický stacionář na 8 týdnů. Ten jsem odložila, abych stihla přijímačky na hereckou školu. Na školu jsem se dostala a 7 měsíců jsem docházela každý týden na terapie, než jsem musela nastoupit do školy a na terapie už nebyl čas. Od začátku jsem měla pocit, že pedagogům něco zamlčuji, že bych jim to měla a chtěla říct pro případ, že by se se mnou zase něco stalo. Ve 2. semestru jsem si prošla první těžší depresí, o čemž jsem nevěděla, až ex post jsem se to od své terapeutky dozvěděla, co se mi dělo. Byla dokonce nadšená, že jsem školu nepřerušila a zvládla situací projít, protože by to podle ní bylo na místě. Rozhodla jsem se, že tedy stále nejsem v pořádku a je na místě své pedagogy informovat, protože podobné trápení jsem už nechtěla zažít a hledala jsem ve škole jen trochu pochopení. Na evaluaci ročníku se mě zeptali, jestli jim chci něco říct. Strašně jsem se bála, byla mi na zvracení, klepala jsem se a řekla jsem jim to, co jsem se od své terapeutky dozvěděla naposledy, tedy že má podezření, že bych mohla trpět bipolární poruchou osobnosti.
Můj pedagog mi nevěnoval ani pohled. S povzdechem si položil hlavu na stůl, podíval se na svého kolegu a prohlásil, to si zase něco přečetla na internetu. Pak se mě zeptal, jestli beru nějaké prášky. Odpověděla jsem popravdě, že ne, protože jsem je odmítla. Řekl, tak fajn, tak to nemusíme řešit. A něco validního nám říct chceš? Odpověděla jsem, že ne. Zhodnotili moji práci ve škole a odešla jsem. Už nikdy jsem si nedovolila cokoliv říct, ať už mi bylo sebehůř. Je to celé komplikované a sama vlastně nevím, co přesně se dělo a stalo. Mám celé to období zahalenou mlhou, kterou si můj mozek, v tu dobu příliš unavený, vytvořil, aby mě samotnou ochránil. Každopádně okolnosti studia na škole, nechci však všechno házet na školu, ačkoliv studium na tom má obrovský podíl, mě vedly po 3 letech k nutnosti přerušit studium z důvodu hospitalizace v psychiatrické léčebně po pokusu o sebevraždu a vleknoucích se depresích a úzkostech. Můj pedagog obtěžuje mé klučičí spolužáky. Dělal to i v mnoha ročnících před námi. Studenti se většinou výrazněji ohrazují až ve čtvrťáku, protože v tu chvíli už se nemusí tolik bát, že by ohrozili své studium. V každém ročníku si vyhlédne svého oblíbence, sahá na něj, chová se k němu výrazně přívětivěji než ke zbytku třídy. Na školních událostech ho zve na panáky a pak mu šeptá do ucha. Nedělá to výhradně jednomu člověku, ale jeden se s tím potýká častěji než ostatní. Když se vůči němu spolužáci ohrazují, směje se a mávne rukou, že je to jen vtip. Mluvili jsme o tom v rámci ročníku s naším vedením. Bylo nám řečeno, že to on prostě dělá. Po studiu na Gimplu mě na poprvé úplnou náhodou vzali na režii a dramaturgii činoherního divadla. Studium jsem milovala, v oboru i na škole jsem si připadala jako ryba ve vodě. První podivnost, která mi neštimovala, byla zkušenost s rituálem přijímače, objektivně později zhodnoceného, že byl přes čáru a další ročníky si dali pozor, aby se podobné věci neopakovaly. Poprvé jsem začala zpochybňovat, jestli chci být ve společnosti, kde je vstupním rituálem odporná šikana ze strany vyšších ročníků, kdy před opilým publikem nutí jíst uchazeče o přijetí do sekty činoherců, kejdu ze zablácené podlahy a pokud se dotyčný rozhodne zachovat si část důstojnosti, je pod ještě větším tlakem opilého publika, které vesele skanduje trest, trest, trest. Je po zásluze zostuzen a potrestán, stejně tak jako ti, kteří mu přispěchají naproti, byť jen vyjádřením nesouhlasu. Historky, které mám z našeho přijímače, jsou podle mého výstižné pro celé studium na činohře. Nechci mluvit o dalších katedrách, ačkoliv podobné pocity má spoustu mých spolužáků z velké scénografie. Svět, ve kterém máš držet hubu a krok, máš zapadnout do systému, opustit od svých ideálů a morálních přesvědčení. Hlavně neprotestovat a vydržet všechno. Jinak tvé místo zaujme jiný. Věta, kterou se obhajují pedagogové v čele s šéfem katedry, který se kryje tím, že přeci na dni otevřených dveří říká, že to nikomu nedoporučuje. Možná mám jen iluze o studiu umělecké školy, která by podle mého měla být svobodným a svobodomyslným prostředím, které formuje jednotlivce a rozvíjí jejich osobitost, přes kterou se vyjadřují. Studium bylo náročné, to by nevadilo. Byla jsem ochotná zahodit veškerý volný čas a trávit ve škole dny i noci. Milovala jsem to, stejně tak to mám i dodnes ve své práci. Pořád pracuji v divadle i filmu. V profesním životě jsem ale nikdy neměla pocit knedlíku v krku a staženého žaludku, kdykoliv pedagogové vstoupí do třídy. Neměla jsem pocit, že nic neumím a nedokážu. Toho, co mi později, když mě mezi sebe přijali, přišlo, jakože si s námi hrají psychohru. Kdo víc vydrží. Zadávají zátěžová cvičení, úkoly v čase nesplnitelné. Takhle nějak se podle mě cvičí elitní vojáci. Normální je pít hodně kafe a hodně alkoholu. Nejíst není čas. Jediný akceptovatelný volný čas je na cigaretu mezi hodinami. Životospráva jde stranou. Kromě drillu, ve kterém jsme byli, nedostatku spánku a odpočinku, který jsem si nebyla schopná vydobít, a nevím, jestli bych teď po těch letech dokázala tohle vybojovat, ačkoliv mám jméno a pozici a sebevědomí úplně jinde než ta 19letá naivní holka. Pedagogové na činohře zneužívají svou moc, kterou nad studenty mají. Ne všichni, ale z mé zkušenosti to tak bylo mnohokrát. Je krásná a ještě k tomu inteligentní, jsem slyšela nespočetněkrát. Proč si se svým vzhledem nešla na herečku? Naprosto nenáviděná otázka. Myslí si, že nemusí nic dělat, protože je hezká a projde jí to. Zaslechnu to od profesorky na chodbě v době, kdy jsem ve škole trávila tak 20 hodin denně. Jindy se naše profesorka vyjadřovala k ostatním ženám, studentkám z katedry. To jsou takové ty snažilky, hloupé husičky, co si myslí, že můžou režírovat.
Když jsem nastoupila do školy, byla jsem strašně nesebevědomá. Měla jsem strach, že mě okamžitě vyhodí. Slyšela jsem o jednom z našich pedagogů, že je ke studentům zlý, takže jsem se ho bála o to víc. Právě on si všiml mé nejistoty a začal mě podporovat. Říkal mi, že jsem dokonce lepší než ostatní. Nechápala jsem, jak o něm někdo může říkat, že je zlý, když mě tolik lichotil. Často mě zval na kafe, bavili jsme se o škole, vyzvídal osobní věci a ptal se na ostatní spolužáky. Pomlouval je přede mnou, pohrdal jimi a vysmíval se jim. Na hodinách pak útočil na jejich slabiny, choval se arogantně, jednal vztekle a pasivně agresivně. Často psal studentům různé osobní zprávy, ve kterých je soudil. Jedině ke mně byl hodný, podporoval ve mně nenávist vůči ostatním spolužákům a vyvolal tak ve mně pocit, že jediný, komu mohu důvěřovat, je on. Jelikož mě vždy chválil a ostatními pohrdal, snažila jsem se ve studiu dělat vše tak, jak jemu vyhovovalo, protože jsem se jen díky tomu cítila v brutálně soutěživém a konkurenčním prostředí hodnotně. Celé studium se proměnilo v naplňování požadavků tohoto pedagoga. Zval mě často třeba na divadlo, když jsem navrhla, že pozvu spolužáky, odmítl. Chce být se mnou sám, s nimi bychom nevedli tak chytrou debatu. Brala jsem to jako kompliment a vážila si toho. Pak přišlo něco divného. Přidala jsem příspěvek na sociální sítě s označením místa a on mi napsal, ať ho smažu, jinak by bylo u něj doma poznat, proč na tuto akci šel taky. Smazala jsem. Tehdy jsem se zděsila, nevnímala jsem to jako tajemství, jen jako protekci, o které mě přesvědčoval, že si ji zasloužím. Chtěla jsem tehdy naše scházení ukončit. On řekl, že už se to nebude opakovat a přesvědčil mě. Scházeli jsme se dál 1 až 2krát týdně. Každý den mi psal SMS zprávu. Dostala jsem se do stavu, kdy jsem ho byla ochotna poslouchat na slovo. Měla jsem pocit, že když se o mě tak zajímá, musím se odvděčit a udělat všechno, co bude chtít. Dokonce jsem se kvůli němu omluvila z jiné hodiny výuky, protože mě chtěl vidět a měl čas jen v dobu mého rozvrhu. Poslouchala jsem jeho nadávky na ročník, práci, rodinu. Následně mi vyznal lásku, došlo i na doteky, nevěděla jsem, jak se mám chovat, nedokázala jsem mu odporovat. Měla jsem v ní takovou důvěru, že jsem měla pocit, že na to musím přistoupit. Nechala jsem ho a pak se za to cítila provinile. Cítila jsem se, jako bych já byla ten, kdo to celé inicioval. Trvalo mi několik měsíců, než jsem si pak zpětně uvědomila, že to nebyla pravda. Když jsem se začala uvědomovat, že to, co dělám, vůbec dělat nechci, popadl mě obří strach, že když ho odmítnu, bude se zlobit a já nebudu moci dostudovat. A přijít o školu pro mě tehdy znamenalo přijít o život. Psal mi. Přijel autem před můj dům a psal mi, že je dole. Nechtěla jsem tam jít, ale nemohla jsem si dovolit tam ani nejít. Neodepsala jsem a pak jsem se tvářila, že jsem zrovna nebyla na telefonu. Nakonec jsem sebrala odvahu a odmítla jakékoliv další setkání mimo školu, kterého se nadále dožadoval. Po čase muselo dojít ke konzultaci. Konala se mimo školu a jen ve 2. Naprosto zatratil mou připravovanou školní práci. Najednou řekl, že za nic nestojí, i když předtím, než jsem ho odmítla, mé schopnosti naopak vyzdvihoval. Vůbec jsem nechápala, jakou hodnotu mé výsledky ve skutečnosti mají. Přišlo mi, že když odmítám intimní vztah, budou špatné. Obvinil mě, že za všechno můžu já a vynutil si slib, že nebudu dělat problémy. Slíbila jsem mlčení. Propadla jsem se do úzkostí, trápila jsem se, plakala jsem a všechno zakrývala. Cítila jsem se provinile. Řekla jsem mu, že po tom, co se stalo, asi nedokážu nadále v jeho blízkosti studovat. Řekl, že takové věci se v divadle stávají. Říká se tomu pracovní úraz a musím to vydržet. U toho se smál a pak řekl, že jeho vztah s manželkou se dal zase do pořádku a že on už to má vyřešené. Vina a nenávist byly to jediné, s čím jsem usínala, probouzela se a trávila každou vteřinu. Cítila jsem se na to všechno sama a chtěla se zničit. Všichni viděli, že se mnou není něco v pořádku, ale já jsem musela mlčet a nesměla říct proč. Nakonec jsem to řekla svému spolubydlícímu, který byl tehdy členem Senátu AMU. Přišel zrovna ze zasedání a ukázal mi dokument, který na Senátu procházeli. Jednalo se o výroční zprávu, kde mu napsala, že se za posledních několik let nesetkala s žádným případem sexuálního obtěžování a že jsou na to patřičně hrdí. Udělalo se mi z toho špatně, ale odvahu jít nahlásit svůj případ jsem neměla. Strach, že bude vše obráceno proti mně, byl příliš velký. Zůstala jsem tedy mlčet a odešla, protože bych to dál nevydržela. Dodnes cítím vinu a potlačuji vztek. Zhnusila se mi škola a celý divadelní svět. Všechno, na co jsem se těšila a proč jsem na školu šla, se ztratilo. Přitom jsem do ní vložila veškerou svou energii. Prožívám hlubokou deziluzi, protože vím, že to, co se stalo mně, není výjimkou, že je takové chování v tomto prostředí běžné. Trvalo mi přes rok, než jsem vůbec sebrala sílu o tom mluvit s dalšími lidmi. Na škole o tom ale stále skoro nikdo neví. Tento pedagog učí dál. Jeho studenti a studentky si na něj mezi sebou stěžují, ale už si zvykli.
Nikdo se proti němu nechce postavit, protože všichni vědí, že se umí pomstít. Samostatnou kapitolou je postavení žen na damu. Režie, dramaturgie, scénografie. Stále něco méně cenného. Ženy jsou vhodné pouze pro některé profese. Izolace od veškerých ostatních oborů a škol. Kalt, jamu. Jejich časté napadání během výuky. Zákaz jakýchkoliv jiných vlivů a zdrojů inspirace. Došlo na sezení s celým ročníkem, kde jsme se vedoucímu snažili vysvětlit, proč nejsme spokojeni s jeho chováním. Po tom, co jsme řekli své námitky, obvinil nás všechny, že cítíme vlastní nedostatečnost a svalujeme vinu na něj. Obrátil všechno proti nám. Snažil se tím tedy asi říct, že jeho pasivně agresivní chování a ponižování, urážení se a citové vydírání jsou důsledkem neschopnosti všech jeho studentům. On je vlastně chudák, který nás musí snášet. A tím vzniklo další citové vydírání. Pokud jsme všichni tak neschopní, proč nás tedy na školu přijal? Tehdy jsme se ale takhle neptali. Bylo nám všem těžko, cítili jsme se provinile a nechali jsme se ponižovat dál. Musíte chodit na premiéry. Máte docela prsa, tak si vezměte výstřih a krátkou sukni a usmívejte se na režiséry. Takže asi tak probíhá studium dramaturgie na damu a už se fakt těším, až z tohohle prostředí vypadnu. Už od začátku studia jsem měla štěstí na profesní příležitosti. V druháku jsem dostala možnost se spolupodílet jako autorka a dramaturg na inscenaci pro komerční divadlo. V hereckém obsazení došlo z rozhodnutí producenta a režiséra k herecké rošádě. Na neštěstí pro mě, vyměněný herec byl bývalý student mého vedoucího ročníku. Ten mě následně na ročníkovém hodnocení před dalšími pedagogy, kteří o celé situaci neměli tušení, postavil do střetu zájmů a donutil vybrat si práci či loajalitu k vedení. Celou situaci prezentoval z pohledu zhrzeného vyměněného herce. Prostor pro obhajobu nebyl žádný. Asi bych se tenkrát ani nehájila, byla jsem tak zaskočená a navíc jsem tolik podléhala autoritě vedoucího ročníku, že jsem samozřejmě okamžitě uznala chybu a v práci skončila. Od té doby jsem vstoupila mezi ovečky, ačkoliv ty vzpurné, takže bylo běžné, že opilý vedoucí mi často v rohu kavárny po škole říkal, že mi nerozumí, že musím být hrozná mrcha, která se umí maskovat, tak jako všechny ženy, když se umím tak maskovat. Musím říct, že dnes máme spolu dobré vztahy a vše jsme si vyříkali. Bylo to pro oba těžké období, ale dle mého hodně pramenilo z rozdělených rolí a opojení mocí, kterou pedagogové často na škole získají. Basically, it's dealing with old people thinking what they did was genius. Their time has passed, but they are still forcing their ways. Especially looking down on you, expecting you need to do the things they find true, not even considering your different culture, language, and life. Academicians are pedagogues, not a judge, not a dictator. They are not powerful nor high. They should acknowledge us and be guides in our journey. And in my story, they were nothing but a problem, always making me feel guilty, making me hate what I am doing and question my existence in a whole different country, which was the hardest part. Lately, these are the things I have been telling my teachers open-heartedly in the phone calls, to the ones who are listening somehow. Couple of my answers. You should pour your suffering of this to your art. You should draw more. As a visual artist, I could use any tool, right? This is a simulation of real life. You need to get tougher. I am not a psychologist. Even though he said it in a nice way, I find it funny because of the ignorance of the emotional state of the students and their expectations. For them, dealing with them is not their job, but the psychologist, because obviously we are being unreasonable. Na závěrečných hodnoceních jsem vždycky slýchávala, ať píšu. Nikdy jsem žádné zvláštní sklony k psaní neměla, nebo ať se zamyslím nad kariérou mluvčí rosničky, protože mám hezký úsměv. Ano, téma vzhledu je další velká kapitola, ale ještě k tomu režírování. Když se mi na konci druháku klauzury fakt povedly a vidělo je i okolí, protože za zavřenými dveřmi učebny se jenom kritizovalo, bylo mi řečeno, že jsem překvapila a že to ode mě fakt nečekali. Po dalším semestru v třeťáku mě však čekalo překvapení. Profesoři si mě individuálně pozvali někdy v průběhu zimního zkouškového a oznámili mi, že bakalářskou inscenaci dělat nebudu, protože se usnesli, že na to nemám. Dozvěděla jsem se to jen pár dnů předtím, než jsme měli začít zkoušet a měla jsem i se scénografkou připravený celý koncept. Zhroutil se mi svět. Moje sebevědomí, už tak dost zdecimované, se propadlo ještě hloubš pod bod mrazu.
Pádné důvody tohoto rozhodnutí mi nikdy nikdo nevysvětlil a jediné, co si z té diskuze pamatuju, protože jsem jí probrečela, bylo, že přece můžu režírovat po škole. Nechápala jsem, jak mi mohla být odepřena tak podstatná část studia, ale v té době jsem neudělala nic, protože jsem si připadala bezmocná a fakt špatná. No a tak jsem dodělala bakaláře a podala si přihlášku na magistra v dramaturgii v podstatě proto, že mi to řekli. Připadala jsem si jako nějaký panák, který pokud chce dělat divadlo, musí plnit jejich příkazy. Na damu jsem přicházela s obřím nadšením, chutí a nápady a končila jako naprosto vysátá loutka. Dodnes mám, když do školy vcházím, sevřený žaludek a knedlík v krku. Ačkoliv divadlo miluju, tak tu školu svým způsobem nesnáším. Potkala jsem spoustu skvělých lidí, studentů i pedagogů, ale celkově má to studium hroznou pachuť. A ačkoliv mám přerušeno, netuším, jestli budu schopná studium někdy dokončit. Z damu jsem odešla, abych mohla mít divadlo pořád ráda. Chtěli bychom poděkovat všem, kteří s námi svůj příběh sdíleli. Výpovědi, které jsme přečetli, máme vytištěné a necháváme je zde k přečtení. A každou považujeme za stejně podstatnou. Největším problémem podle nás je, že výše popsané chování je bráno jako norma. Pokud se chci ozvat, jsem považován za slabého nebo nepříčetného, protože vybočuju z oné normy. Problémy nejsou ani vnímány jako problémy. Když už, tak je to problém studenta, studentky, kterým bylo ublíženo, místo toho, aby byla situace nazírána optikou, že vina je na straně pedagoga, pedagožky, kteří toto zranění způsobili a především důsledkem celého systému. Kdykoliv se ozveme, že by něco mohlo být jinak, je nám řečeno, musíš to vydržet. Tato fráze vystihuje právě normalitu veškerého nevhodného chování. Musíme to vydržet, protože tak to přece chodí. Ale když se podíváme jinam, zjistíme, že všude to tak rozhodně nechodí a že to tak chodit nemusí. Jsme v této bublině uzavřeni a nemáme často možnost nebo čas situaci nahlédnout z jiného úhlu a uvědomit si, že by mohla probíhat jinak. Právě uzavřenost je jedním z dalších faktorů, díky kterému se může nevhodné chování beztrestně praktikovat. Nikdo se o něm totiž nemá šanci dozvědět. Proto mluvíme tady veřejně, abychom otevřeli tento problém veřejnosti, aby se dostala informace vůbec i na všechny části fakulty, popřípadě k dalším školám. Když se budeme inspirovat na jiných místech v naší zemi a nemusíme chodit ani tak daleko, nebo se podíváme za hranice, zjistíme, co všechno může být jinak. Například by na naší škole mohla přibýt funkce ombudsmana, ombudsmanky, což je v zahraničí běžnou praxí a v Česku výjimkou, kterou najdeme například na filmové fakultě naší akademie. Nehodnotíme, jak funguje, to nemůžeme posoudit, ale existuje. Ve chvíli, když si přestaneme zakrývat oči, rozhlédneme se, budeme se vzdělávat a zjistíme, jaké jsou možnosti, přestává nám dávat smysl, proč bychom to měli vydržet. Mnozí z nás, kteří to vydržet nechtěli nebo nemohli, skončili ve špatném zdravotním stavu, nesou si dodnes hluboká traumata a nebo školu opustili. My to nechceme vydržet, ale především nechceme, abychom to my nebo další studenti a studentky vydrželi tímto způsobem. Chceme to nevydržet tak, že už nevydržíme mlčet, že promluvíme. Chceme to změnit. Sexismus, psychické problémy, sexuální obtěžování a další jsou bagatelizovány a proto nejsou nazývány pravými jmény. Studenti a studentky si často ani nemohou uvědomit, že se nacházejí v pozici zneužívaného, protože nemají dostatečnou zkušenost na to, aby jim to došlo a nejsou v tomto tématu dostatečně vzděláváni. Vlastně vůbec. Pokud si problém uvědomují, často mají velký strach o něm mluvit nebo mluvit o své konkrétní zkušenosti, protože nechtějí nést následky a už tak těžké studium si znemožnit nebo přijít o možnost kariéry tím, že urazí někoho, kdo má jak na škole, tak ve světě jejich oboru velkou moc. Dalším způsobem vyrovnání se situací je přebírání vzorců chování od pedagogů. Jakmile se student ocitne v pozici, kdy má větší moc, začne se například k mladším studentům s menší zkušeností nebo skupině, kterou má vést, chovat stejně nevhodně. Vzniká tak vzorec chování, který je udržován a předáván dál. Dochází k přístupu, mě říkali, že tohle si musím nechat líbit, tak teď si to musíš nechat líbit ty ode mě. Tedy vybíjení frustrace na slabším, který lze připodobnit i k šikaně. Tento přístup je někdy obhajován jako metoda. Nejsou tu dostatečné nástroje na řešení situací ani jejich prevence.
Mentalita a struktura jsou nastaveny tak, že umožňují, aby docházelo k překračování hranic. Obzvlášť na uměleckých školách jsou hranice těžko uhlídatelné, proto je potřeba si na to dávat pozor a naučit se je hlídat. Rozeznat konzultaci v mimoškolních prostorách od nevhodného pozvání na kafe překračujícího hranice vztahu student-studentka, pedagog-pedagožka. Je taky důležité si uvědomit, že psychické problémy nejsou přecitlivělost, ale reálné zranění, o které je potřeba pečovat. Je logické, že na umělecké škole, kde člověk často pracuje s emocemi, studují lidé, jejichž citlivost je vysoká a proto by se měli naučit s ní pracovat, namísto toho, aby jim jejich přirozená reakce byla vytýkána a považována za slabost. A v neposlední řadě, ti, kteří si nesou nějaké trauma, nemají často jak ho řešit a nejsou tedy slyšet. Diskriminaci můžeme vidět i na základě výpovědí studentů a studentek z anglického programu, kterým se nedostává stejných příležitostí jako českým studentům. Nadále jde i celkově o každodenní přístup, kdy jsou studenti a studentky místo rozvíjení jejich potenciálu nuceni tvarovat se podle osobních potřeb pedagogů a stereotypních představ. Tak klesá i umělecká hodnota naší školy. Místo progresivity, experimentu a rozvoje, pro které by měla být škola živnou půdou, se stává půdou toxickou, která talent a chuť tvořit a vzdělávat se ve studentech naopak potlačuje. Horší z těchto případů končí psychickými problémy, lepší znechucením a ztrátou zájmu o obor. Řešením této situace je více možností. Dlouhodobé řešení je strategie, rešerše a strukturální změna. Změna rozložení moci, hodnocení a pravomocí studentů. Co se dá udělat rovnou, je zavést diskuzi na toto téma, mluvit o svých zkušenostech a zahájit edukaci v dané oblasti, aby studenti a studentky v podobných situacích věděli, že si mohou dovolit říct ne místo toho, aby vydrželi nevhodné zacházení. A v neposlední řadě zřídit nástroje, podpůrné principy, které jim to ne říct umožní. Aby věděli, že se mají o co opřít, že mají za kým s problémem jít, že se nemusí bát a věděli, že budou vyslyšeni a problém bude řešen. Tedy například pozice ombudsmana, ombudsmanky a mnohem lepší psychologická podpora nebo odkázání na ní a další. Nechceme odsoudit všechny. Věříme, že na škole je spousta pedagogů, kteří se chovají ke studentům. Nechceme odsoudit všechny. Věříme, že na škole je spousta pedagogů, kteří se chovají ke studentům vstřícně. Zároveň je nutno poznamenat, že na jednotlivých katedrách se bude situace jistě lišit. Celé toto prohlášení nejde brát jako obecně platné a aplikovatelné na celou školu. Vychází z našich zkušeností a sesbíraných výpovědí. Přejeme si, aby se celá naše akademická obec začala tímto problémem zabývat a proto tu jsme. Hodláme se nadále věnovat hledání a sdílení informací souvisejících s etickými hodnotami a budeme rádi, když se k nám kdokoliv připojí. Chceme diskutovat, chceme problém charakterizovat, pojmenovat a řešit. Na našem Instagramu sdílíme články a sledujeme stránky, které se tématu věnují a ze kterých jsme též vycházeli při psaní tohoto textu. V nich můžete často také najít podrobnější popis dané problematiky. Také tam najdete podpůrné kontakty pro případ, že se vám něco podobného stalo nebo děje a potřebujete odbornou pomoc a péči. Kontakty necháváme k přečtení také zde. Dříve, než jsme stihli toto vystoupení uskutečnit, se o něm dozvěděl děkanát a projevil zájem tématům naší iniciativy věnovat pozornost. Obsah našeho prohlášení i výpovědi jsou ale dnes zveřejněny a představeny poprvé. Jsme připraveni si za svým prohlášením stát a o tématech komunikovat. Můžete nám napsat na náš Instagram nebo e-mail, rádi rozšíříme své kruhy, rádi se budeme scházet jak se studentky, tak se Rádi se budeme scházet jak se studenty a studentkami, tak s pedagogy a pedagožkami a o situaci se bavit. Mlčení umožňuje udržovat normativ ve stávající podobě. Mluvení a sdílení může pomoci ke změně. Je k němu ale potřeba bezpečný prostor. Věříme, že ten jsme schopni společně mezi sebou vybudovat, jak mezi studenty a studentkami navzájem, tak i s představiteli a představitelkami akademie. A přejeme si totéž pro jiné školy i místa, kde v tuto chvíli panují podobné poměry. Zbytečnost, zklamání, práce, rozpor, rezignace, arogance, disrespekt, zmijozel, stažený žaludek, úzkost, křeč, strach, úzkost, ponížení, sebepřijetí, oppressed or left out, decaying, discouragement, méněcennost, vězení, nespravedlnost, šikana, škatulky, nechuť, opak inspirace. Nemusíš to vydržet.